normální, tohle to už je fakt jako, to je dnes. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať... Ano, Maruško. Nazdar, psychovati. Jak jsem přednesl, že další díl bude opravdu masakroidní, tak je to tady. A je to tady. Jsem připraven si dát toho zběhandos a píše mě Monča. Přednesu. Ale Aleši, jsme Albert, keď pojdeš na Hrádek, to záleží na tebe. Klára je v nemocnici, Monča. Takže co se tam zase dělo? Tak ona měla nějaký, že ten abstrák, ale jako, a byla do nemáku. Fouká větor, to asi nebude se do práce. No Aleši? No čau, co se stalo? Kláře. Ale Nido, ona měla abstrák, jak ty si právě odešel nahoru. No. No tak ona dostala záchvat, víš? Jaký záchvat? No. Jako abstrák? Ano, abstrácký záchvat, no tak zavolali záchranku. No. Hned, no, tam záchranka ji pozná, hned tak ji vzali a nevím. A odvezli ji? Jo, odvezli, říkali, že ji pustí, co si, tak oni už ji tam znají, ne? Tak jsi měla vlastně prozvonit, jo, kdybych to tak, abych se otočil býval. Tak jak jsem si měla prozvonit, když Maruška to měla od telefonu volala, záchranku. No tak jako až dovolila, tak jsem mohl otočit zpátky rychle, víš, mohli jsme to ještě tam nějak jakoby řešit. Tak je odvezená, jo? Jo. Tak oni zase pustí, no, to je jasný, to je furt do kolečka. Oni hned poznali, prosím tě. To je furt do kolečka, a ona se nemohla dát to víno, aby se jakoby dala do hra... No. Ona se napila vína, asi, já nevím. To je furt do... No, to je do kolečka. Ona to taky ví, já nevím. To je do kolečka, no. No. Ta zachránkářka říkala, že to ona i za tebe hraje i to, já nevím na tom. Že to hraje? Tak a proč by to hrál i tam jako... No právě. A toto já jsem udělala vlastně oči, takže... Ty jo. A nevím, dobrý. Dobro, tak já se vozu, jo? Ještě jdu tady běhat, mám tady, vidíš, rodiče. Dobrý, jo? Tak čau, čau. Jo, dobrý, čau, čau, čau. No, tak to je furt do kolečka. Že mě taky nemohla Monča zavolat, mohli jsme to tak nějak koordinovat. Tajuška, sleduj to. Tajuško! Taju, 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 kde seš? Taju, Taju, Tajuško, teď tady byla. Taju, Tajuško, Taju. Schovala se. Nic, takže já jdu běhat a uvidíme, co vymyslíme, zdejme se tam půjdeme podívat. To už asi bude Klárka Beck. Rus. Tajuška, víš? Vylejzá. Jak můžeme zjistit, že jsou tady všichni kamarádi. Ročinku, to je naše Tajuška. Dokonce i Muročka. Srdíčko. Tajuško, nech být Ročinka. Ročinek je malej. Roky, nech. Ročinku. A nicméně my jdeme běhat. Nadává ti, jo? Tak tam... No tak běžte k sobě, nechoďte, nebuďte u něj. No tak se jej vyserte, ať tam povídá, co chce. Je ožralý, jo? Jo. Jo, vyserte se na něj. Vyserte se na něj. Jo, normálně, nereagujte na něj, nereagujte. To je furt do kolečka s ním. Budete muset, musíme vymyslet pak nějaký stand-up a pryč od něj. Jo, jo. Ne, kvůli němu jsme tu na zásluhou. Hovorím, my jsme kvůli tebe tu zásluhou. Já vím, tak to jsme, byl takový rychlý nápad, tak je stan postavit někde jinde úplně, v trapu. No. Jo. Ne, vyprněte se na ně. Jo, dobrý, jo, čau, čau, čau. Čau, čau, čau. No tak zase volala. Alča, zase tam sešel jsem Librosa vzadu. Nadávačky, že jim to rozbourá, zapálí. Prostě klasicky, když je nachlastaný, tak je zlej. Víme, že rád bere do pracky i Los Nožos. Sedmkrát seděl za to. Mendoz. Tak, aby to nebylo málo dneska, tak opět herci zaměstnali po druhý záchrankos a dokonce i policii. Nevím, jestli tedy my ještě stihneme, ale před chvíli mě poslali fanouškové nějaké fotosy, má to být krátké videos. Parmič, autobusák, táborák, takový ten Míra plešitej s tím, Tajho Kočanda, ještě asi dva herci před nádražím. V totálu se tam váleli, za chvilku záchranka. Nicméně teď nevím kdo, jestli asi ten Míra, dokonce začal napadat nožem tady ty fanoušky, nebo co tam byly. To znamená před chvíli ještě policie. Ty vole, to je minimálně jako zvláštní. To je minimálně zvláštní. Uvidíme, co tady budou ještě.
nebo nebudou, je to cca třeba 10 minut, jo? Takže asi záchranka už tam nebude. Je to u hlavního vchodu, tam se váleli na zemi. Jo, pár už teda bez trikose. Asi už jsou odjetí. Nyní zase podívám tam stoping. Tak, pivosové jsou v trapu a bylo to přesně tady, jo. Nicméně, já mám tady nějaký fotosér, videosáky. Není po nich vidu ani slechu, po nikom, po ty barčice. Takže nevím, jestli je všichni zbalili, rozpustili, koho vlastně odezla záchrankost. Nicméně, dneska zaměstnali herci double, tady se váleli, double full verzion složky. A to ještě dneska není konec, ne. Jdeme za Ončou a pak se podíváme nějaké fotose. Ty, kde jsou? Tak, už se jak je svět malej. Před chvílí jsem potkal fanouška, který byl u Libroseče a bohužel tady mi nechtěl do videosáku. Byl tam před chvílí, všichni tam jsou v kávočku, přines tam zlatý Malbora, Libroseček a řekl, že je nechce, že tohle se nekouří, hodil to na zem a pošlapal. Dallas. Dáme Jackson, ty vole. Že chce nějaký tramaly nebo nějaký prášky, to oni neměli. Bráníka, toho nepiju. Takže zřejmě se tam ještě podíváme, jo? Uvidíme, jestli bude ta krabička. Momentos. Dáme ještě Monče. Měla pak se ještě podíváme do autobusa Hausu. No? Čo, Monče, jste tam ještě? No, my jsme ještě v Robertu. Jo, a Monče tam je? Jo, a jsme teďkom do Kouzy. Jo, je venku. Já jsem teď, prosím tě, tady jsem u nádraží. Zase tady byla záchranka. Byl tady Jirka, Parmič, Klárku teda to odvezla záchranka. Opět tady byla záchranka. Byl tady Táborák a já jim do všechno. Dokonce tady ještě napadne nějakého fanouška nožem. Jo. Teď já tady sedím, já jsem teď tady na křižovatce u nádraží. Ale zase nějaký velký zloděl ještě Liboros, prosím tě, jo. Takže já teď ještě jedu za Liborosem. Dělá tam nějaký velký zase zlo. Jo. A potom já vás teda naberu, já nevím, jestli teda skočíme třeba jen v rychlosti pro, na zmrzku, na Hrádek, a pak jdete na noclehárnu. Ano. A že bych vás tam tam hodil, jo? Jo. Hele, já teď jedu, vyřiď Monče, jedu se pojít za Liborosem, co se tam děje. Jo. A myslím si třeba za nějakých třeba 15 minut bych přijel pro vás, já ještě zavolám, jo? Jo, dobře. Zavolám, jo, čau, čau. Jo, čau, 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 čau. Díky, čau. Jo, čau, čau, čau. Tak, počkej, to mi neříkej, že už tam došli. Co dáme prvně? Liborosečka. Liborosečka, pak možná dáme jenom zmrzku. Jen tak se jakoby ošploukneme a... Ty jo, ale. Takže já vám pak ukážu nějaké tady fotose, záchranka. Je tam nějaký videosák. Nevím teda, koho nakládali, jo? Nevím, koho nakládali. Někdo se tam válel i po zemi, jakože docela... Já nevím, jestli to bylo klasický delirium, klasický, vole, kávočko. Jako herci, ty vole... Zaměstnávají složky full verzion. Neboli double full verzion, jak říkal Libroseček. Já jsem zvedal, jestli tam budou teda ty zlatý máčka někde na zemi, jo? Jako krabička, nebo... Já už se ani ty oči nedivím, tyho, že jsem nechci jakože bejt. Počkej, já musím tady trošičku, aby zase nebylo úplně open okno. Ten někdo strčil prackos. Což asi roky by nebyl rád, a ten, kdyby tam strčil prackos, on tady ještě lovakose. Takže dneska nebude koupan dost, ale možná je vezmu na zmrzku, jenom prostě, jako jsem to slíbil, uvidíme. Tady to je prostě, pak vám tady ukážu ještě ty, až bude klídeček, nějaký ty fotose, možná to třeba mít do videosáku, jo, ale byli všichni prostě totálos, kantáros. Takže teď podívám, co se asi děje, prostě Libroseček furt chce nějaký, vole, tramaly, brufény, vole, chvasty. Doufám, že lidé jste pochopili, že herci jsou velice nebezpeční. I ten fanoušek říkal, že jste vůbec necítil dobře. No a ty fanoušky před nádražím říkali, že normálně to je fakt jako těžký hardcore masakr. Jo. Nadávky, no a pak když sahy po nožích, což Libroseček A dělá velice často, 7x za to byl trestán. Jednou z nimi teda nevinně, to asi na ně nahrála Monča. Na... No, tak to typ. A teď nevím, na kolik procent zase, člověče. A víš, že teď zase už nevím. Myslel jsem si, že na 100% to Mončana nahrála. A teď, když o tom začínám přemýšlet, tak už jako těch 100% určitě to asi nebude. Protože Libroseček A furt bere do pracky nožos. Hlavně když je, vole, ve svých vlastavech.
Zef. Takže já nakonec zásady muči vůbec nedivím, že tady nechce ani bejt. Jo, takže doví, jak to všechno bylo. Sebi. No tam šel se prostě, jak mu nemůže chodit? Tam někdo je? Tam zase je, ty vole. Sandokan. Co tady je? Vy jste tady jenom? Co tady je? Počkej. Ne, ty už nemáš ani vajnosti? Ne. Ty byl 6? Já vím, ale oni byli tu. Kdo? Táborák? Teďko tam byla záchranka, policie, zase někdo odvážili. Kláru dneska odvezli, Kláru odvezli, záchranka, a teďko někoho odvezli před nádražím. Jo. Dokonce byli tam nějaký fanouškové a někdo asi ten Míra vytahoval na té fanoušky nůž, takže všichni asi spakovala policie. Který Míra? No ten plešatý, jak chodí s tou Táborákem. Jo, takže, ten má. Ty jsi zase to? Ty jsi zase měl úraz? Ne, nemám, já nemám co na sebe. Dneska jsi měl kalhoty? Když jsem tady byl. To byly špinavý. Aha. Prosím tě, byl tady teď nějaký fanoušek a dal tady zlatý nějaký Malbora? Počkej, byli tu 4. Jak to dlouho? Aleš, počkej. No? Ty odišel, asi za 2 hodiny byli tu, ale byl tam klik a odišli zpátky. A přesně nějaký pivo? Nevím, ne. Odišli jo, zpátky. Pivo mám tam. Jo, pivo přinesli a nějaký Malbora zlatý. No nevím. Ty teď to říkali, fanouškové? Nie. Byl tady, že někdo dával pivo? Nie. Oni odišli zpátky. Se báli asi. Jo, protože tam byli 4 a byl klik. Nebo oni tu robili rumbu. Teď zase záchranka, policie byla na Táboráka spol. Parma, Klárka, všichni jsou odvezený. Klárka už před 2 hodinama, teď jsou vlastně tam odvezený, furt jenom zlo. Kde jsou to? Co? Ty cigarety, že přinesli nějaký zlatý Malbora, říkali. Nemá. Dostali jsme zlatý Malbora. A pivo jste dostali. Pivo? Nikdo tu nebol, všetci utekali. Ne, pivo mám. Jo, ty jsi pivo? Pivo mám. No tak možná, počkej, ale to asi ani nevíte. Tam je ve mně pivo. Jo, tam je nějaký pivo. Jo. No tak to říkal ten fanoušek, no. Ale to on asi nebyl ani za váma, protože říkal, že tady to bylo minimálně zvláštní. Ano. Tady je furt zlo. Lebo tu je bramborák s tou kundou, s tou čepčenou. Bramborák, jaký bramborák? Bramborák, Táborák. Bramborák už je nahoře. Nejde bramborák na pokoji. Ten už je nahoře, bramborák. No nic, já musím jít, to jsem měl vlastně do práce, co? Já vím, furt je tu, Aleš. Jídlo, kde máš jídlo? Nemá. Nemá. Ne, jsi zabal do toho. Čerčerláta, kam? Na to. Čerčerláta. Žena. Jako. Jaká žena? Táboráka? Čerčerláta, jo. Co jsi dělala? Ne, já jsem taky jedl. Měl jsi jídlo, 6 vajnosů a cigarety. Kde 6 vajnosů? Co jsi mi dal? 6 vajnosů, kde? Knedlíky, nevím, s čím to bylo. Krajskou. 6 vajnosů a cigarety. Je to pár hodin zpátky. Ano. Nemáš nic? No. To nemá smysl tady. Já jsem dával to. To nemá smysl. Já jsem koupil na Albert, tak jsem dával já. Dobrý, já jdu. Hlavně tady není žádný problém. Až nebudeš Sandokana, tak ty budeš se nahatej. Sandoku ti nosí aspoň hadry. Váš si... No až... Teď nebudeš mi Sandokana, je to tak? Ty nosíš věci. Ale on jde ráno do práce. No, a tady jsou furt hádky. Ale tak proč stále chodí oni sem? Všetko mu zoberu. Protože já jsem říkal, schovej si to, Liboro, to je nesmysl. Já teď, když mu dám další 6 vajnosů, tak za chvíli nemá nic. A? Nemá, já jsem dával, co jsem koupil. Dej si abstiák, já jdu. Čus, dej si abstiák. Liboro, to není zle. Dej si abstiák, tohle to nemá smysl. Dej si abstiák. Poslali mě peníze, jdeme ku městu. Už nemáš. Na dnešek už ne, já jdu práce, víš? Dneska jsem ti koupil za 4 kila. Dobrou. Když jeho fanoušky, buďte na něj hodný, aspoň trošku. Tak, ty zlatý máčka, to se zřejmě asi už do nich zebral, ale pivíčko tam bylo, jo, takže Libros v klasickém stavu. To je prostě hnus. Neváží si absolutně ničeho, že jo. Ty své hnusu, jedlo, cigarety, nic, má tam nic. Zřejmě tady asi teda byl Táboráka spolu, ale mu to Libros je úplně jedno, že jo. Takže ho se necháme trošičku abstiákovat, ať se tady klepe. Vůbec se nedivím, že mu tady nechce být. Jo, tak tam byli ty, jak ty dělali. No, trampisti, který tam teda. Pitlos, ale uklizený. Spodívat ti.
Pojďme si ten pohled tady. Zastane dřev. Tady bych musel... A co dáš, vy tam nechodíte všenče zase s tím Sanukanem vůbec za ním. On zase půjde za ním, že jo. To je prostě neskutečný koloběh. Jo, takže tady. Tady má takový tábořiště. Jo, ale všechno je uklizeno. Zde tady zbyl nějaký hadr po nich. Hadros. To je prostě nesmyslost. Ale já se ještě podívat rychle do autobusáhausu, kdo tam je, tam není. Nicméně zřejmě asi někoho pozbírala policie. Zřejmě asi ty agresory, jak tam vytahovali nůž, to už jakože v těžké hardcore. Buďte fanouškové chytří a nechoďte sem. Fakt jako... Nebezpečí tady je fakt veliký, jo? A plus to máte nebděk. Takže když přineste třeba Librostový pivo, tak on třeba i vpusne do ksichtu a vyhodí vás jako... To je jako klasický... Zkus... Ne, neskoušej to hlavně, hlavně to neskoušej. Hlavně neskoušej dát hercovi, který bude jít sumila před nádražím, před obchodňákem, neskoušej mu dát kurva jídlo, to neskoušej. Protože můžeš za to být velice krutě potrestán, buď to budeš napadnut, v lepším případě ti bude vynadáno a nafusáno na tebe. To jsou prostě herci, vole, to je... Se může chodit jen psychopat. Psychopat ví, co to je zač, to jsou herci zač a nějakým způsobem se dokáže i bránit, ale... A počítá s tím rizikem, že to riziko může nastat, že jo, spolupracuji s nima už velice dlouho a hodněkrát jsem musel s nima pohovořit takzvaně jako otec se synem. Jinak to prostě nejde, kámo, jinak to nejde, protože oni, vole, si s tebou udělat takzvaně dobrý den a pak na tebe použijou všechny možné prostředky, vole, kdykoliv bude možno, jo. Nic, jenom stopinka, jdeme se bude ještě autobusák, haus. Pum. Takže uvidíme tady jen rychle. Na to se... Jo, a pak teda, jak jsem slíbil, tak jenom pium, rychle se vykoupati. Je to prostě mě zvládní. A pak vám teda ukážu, co tam najdu ty vědosáky. Možná je dám dovnitř, nebo je ukážu. Potom třeba v klidečku ukážu vám fotoset, co tam mám, ale prostě to, co jsem řekl, tak tam proběhlo. A myslím si, že tam byla záchranka, až tam byla takový to... jako ten lékař, další ještě vozidlo. Vole. Jakože ještě takhle, kdyby se válili tady někde, ale my se budou válit ještě přes hlavním chodem u nádraží. Škoda, že ten fanoušek by to neposlal dřív. Nevím. Co je zase kočičky, ty vole. Zpátky z nemocnice. Ty jsi byla v nemocnici už o tom? Mm-hmm. Jsi na avsťák. Jo. Prosím tě, teďkon byla opět záchranka. Dokonce i policie. Teďkon před nádražím. Byl tam Jirka, Parmič, Táborák, Míra, ještě asi další s ním. Tak o čem dá asi 3 nebo 4. Dělali tam nějaký kraviny, válili se po zemi. Byla tam záchranka. Za chvilku ten Míra tam, Míra myslím, že napadnul nožem nějakého člověka tam. Bylo to Jirko. Jirka ne. Takže nevím, koho odvezli. Teď jsem tam byl, už tam nikdo není. Nevím, koho odvezla policie, jestli odvezla, ale já si myslím, že Jirka jakože nedělá zle. Jirka ne. Byl tam teda Parmič, Táborák, tady ta skupinka. Před hlavním, jak je vchod? Já jsem je viděla, jsem no. Jo, tak se tam váleli záchranka a policie. Takže já nevím, kdy přijede Jirka. Nemám ani jak mu zavolat. Nemáš cigarety. To nemám, ty Klárko. Já prostě jsem si nešel podívat, jestli už tady jsou třeba zpátky, kde je Jirka, tam teď nikdo není. Já jsem přijel, za 10 minut jsem poslal fanouše fotky a za 10 minut už jsou pryč. Já nevím, jestli všichni pozbírala policie, nebo rozehnali. Asi toho člověka, který s tím nožem tam dělal nějaký, tak možná se brala policie. Doufám, že to nebyl Jirka, že ne? Jirka ne. Jirka tam byl jakoby nejméně agresivní. Parmiš taky si myslím, že ne, buď to ten Míra nebo Táborák, to jsou takový loci, ty mají odsezenou rakety, že jo? To jako pozor na ně. Já si myslím, že přijde za chvilku ten Jirka. Nic, já teď ještě jdu zase do Promonču, ty jsou tady sedí ještě s Maruškou, tam seděj. Že ještě mám hodit na to, na nosahárnu. Ty nemám tady, ty cíka. Jak to vymyslet?
bych se ještě musel jít otočit a dát pauzu, vyprdnout se na ten hrádek. Že bych teda dneska, oni chtěli se ještě v rychlosti vykoupat, musím do práce. Že bych teda hodil plán B a že bychom tady šli ještě sem na chvilku. A musím do práce, tyjo. A to jsem tady odrán. Liboros v totálu. Zase tam dělá zlo. No hrozný, hrozný. Pálinko. Jo. A to prý bylo za chvilku, co jsem odjel. Kolik je? No už je to, no. Za 10-6. Tady budeš, jo? Zkusím to vymyslet, že bychom tady třeba pokecali a že bychom třeba hrádek nechali na zítra, no. Co? Zkusím to vymyslet, jo, Klárinko. Zkusím to vymyslet. Bychom šli teda sem. Že bychom šli jenom sem, abych koupil teda cíga. Chci ještě koupit cíga, tyjo. Tyjo, počkej. Abych musel ještě dovnitř, kámo. Počkej. Zavolám ještě jednou Monče. Kdybychom si tady hráli asi jindy. No? Jo, Monče, prosím tě. Všechno se to nějak trošičku komplikuje, jo? Teď jsem tady vlastně, no jakoby v paleťáku, je tady Klárinka sama, Klárka. No, už se vrátila. Ona měla, ale neměla nějakou jsi embolii, nebo já nevím, co to povídala. Nicméně, teď před nádražím byla velký zlo. Byla tam policie, záchranka, táborák, autobusák, parma, prostě všichni. Nějaký napadení s nožem. Teď jsi byl ještě u Liborosa, ten je v totálu Liboros. Ten dělá taky zle. Máme to jakoby časově trošičku jakoby napres. A Klárka mě hrozně prosí o cigarety. Jestli bych nekoupil cigarety, to maximálně, že bychom to fakt bylo jakoby rychlovka se jenom otočit na ten hrádek, třeba na zmrzu, abych jí teda hodil třeba ty cigarety, protože tam leží, je mi jako líto. Takže, to jo, ale teď musím jít, teď jsem tady u auta, víš, že bych skočil teda. Dobroš, tak to na mě počkejte, jo, jsem tam hned, jo, dobrý, čau. Dobrý, vyčekáme venku, čau. Jo, dobrý, čau. Tak já nevím, ještě jak to uděláme. Půjdeme se do scénáře. Los. Vydržte! Už tam čekají. Takže momentu, asi si dáme tady jenom stopping. Je to trošičku dneska opět hektické. Je slovo, viď? A mám. Jak to uděláme? Klárka mě hrozně prosí teďko od cíga. Jo, je tam, leží tam, Jirka tam není, všichni jsou asi rozehnaní, někoho asi pozbírala policie, někoho odvezla záchranka. Máme to takový teď jakoby na rychlovku všechno, ten hrádek by bylo, to bylo fakt jenom jakoby se pojat na chvilku. No jo, dáme si zmrzku a jedeme domů. Jo, no. Tak já jí koupím cíga, jo, tak vydržte, jsem tady, jo, vteřinečka, jo. Zase slyším záchrankos. Chápete to? Teď si koupil Klárince cíka, koupil jsem ještě jedny navíc, ať si tady co. Holky! Jdeme! Holky! Kočandy! Tak já jenom to, vyskočím rychle Klárince, hodím taky jedny cíka. Čup. Koupil jsem vám jedny ještě dohromady, dáte si nahrádku. Než já si tam to, jenom se vykoupu, ale to bude taková rychlovka, nebudu moc plavat. Tak počkej, před náma tady stojí nějaký pán, který... Má velice silné auto? Audi? Audi? Ford? Kia? Stallone, no. To budeme zítra to. Zítra to budeme nějak všechno... Tak jedna dopředu, jedna dozadu. Jo, Maruško, jo, vy jste spolu takový kámoši už s pejskem. Bude to rychlovka, mám to fakt dneska zase celý den se zabývám. Víme čím. Jirka si myslím, že takhle, Jirka, ten fanoušek říkal, že byl v pohodě, Jirka nedělá zle, Jirka ne. Pár mi byl taky v pohodě, ale prostě táborák s tím Mírou byli velice agresivní. On nedal se zborovi zase nějaký prašky nahoru. Víš, že to je možný? Jo, prosím tě, už chápu, proč tam nejseš. Proč? Liboros je zlej. No já vím, jaký je. Je hodně zlej, Liboros. To je jedna věc. A druhá věc. Druhá věc, prosím tě, já jsem dneska dal 6 vajnosů, cigarety, nemá nic. Nemá nic, jo? Nemá nic. Byli tam fanouškové,
dali mu pivo, to tak velice slušně řekl, asi to strčili někam. Přinesli zlatý Malbora, to prej, že nehulí, hodil teďka na zem. A jak nehulí, že hulí, co ty... Jo, takže pak jsem je nenašel, asi je za Sandokan, to je jedna věc. Jinak, prosím tě, Mončo, opět tam sedí v kompletosu až na hlavě, takže má na sobě jenom hozenou mikinu. No posranej. Takže já ti to řeknu asi takhle, jo. Každý den, kdybys mu dala troje tepláky, tak ty troje tepláky nestačej. Nestačí, Maruško. Troje tepláky. No, tak to znamená, že bys jim musel dát tuce. Ale on to dělá potom je schválně, ne? Asi jo. Ne. Ty mi neříkej, že tam sedí, že si to nesundá. Ne. Ať tam sedí nahatej. Já si myslím, že asi musím dát Librosečka pauzu chvilinku, protože už to přehání, jo. A říká mě, teď já mám ještě peníze od fanouška, běž něco koupit. Já říkám, Libros, před dvěma hodinami kolika, dostal z kolik? 6 kuvalinosů, cigarety a jídlo. To pro jídlo, já nevím, jestli to tady sežral. Je to nesmysl. Víš, co by to bylo možná dobrý, kdyby třeba 2-3 dny dostal nic a taky jsem tam klepal. No jo, tak a šel by do Albertu, ne? Já jsem ho vytrestal, tak. No, a pak by šel třeba somrovat, ne? No vždyť jo. Šel by, já jsem tam vytrestal. Já jsem tak koupil to. Takže to si dáte společně na hrádku, ať máte co fajčit, jo? Protože... Víno jsem mu dala, ale až potom. Ale nešel nikam, nebo věděl, že to mám skrytý. Stavím se tam na zmrzku, to se vezmeme do auta, to zmrzu, pojedem tam, ročinek se vykoupe, Maruška mu nahodí šipku a... Nebo placáka? Ne. Zítra, ty jo, zase ještě oni chtějí, abych jim schánil tu barvu, maloval s nima. Zítra přijde stalone, mám dvojfázový trénink. Možná bych se měl stalone, ale... Já ti zavolám, jo. Mončo. Já ti zavolám, ano, Davide. Já ti zavolám, ty budeš, a ty budeš nedeňáku asi. Možná jo, to je jedno, já půjdu pryč. Jo. Já si myslím, že si myslím, že kolem půl druhýky, tak my si musíme projednat. My si musíme projednat a pak, že bychom se tam otočili třeba za tebou. A no, třeba bych chtěl asi vidět třeba z toho, jestli Liborosa. Co? A nebo vezme Monču třeba vezme na Hrádek, nebo s Maruškou třeba ne? Ty vlastně taky budeš, ne, na tom? Budete spolu vzít tam u sebe? Jo, no, tak nabereme Marušku. A kde bychom měli být? No, jestli budete jakože u sebe, jo. U stolu sedíme spolu, a spíme tak spolu. Já, jo, no. Tak dobrý, tak já bych zavolal, že bychom třeba sešli něco, něco vymyslíme. Něco vymyslíme, podle jak bude čas, uvidíme. Vydržíte tady vteřinku? Jo. Bude to fakt být dvě minutky, tak třeba ani to vydržíte jakoby nefajčit? Jo. Pak skočíme pro zmrzku, a mě tam bylo prostě... No, mě by mě nesežilo roky. To jsou malý věci. Tak. Jo. Jsi tady v cuku a letu, Počkej, mám to. Mám tam nějakou pěknou košilku pro Monču. Chceš košilku? Košilku? Ale perfektní košilku. A jedna 5 hvězdíček. Tak. Radši peněžím, musím si vzal. Když jsou tak velké kámošky, aby náhodou tam nebylo mý peněz, než by tam původně mělo být. Tak, dáme teda. Bude to rychlovka, to znamená, že dám si jenom zmrzku. Pokoupe se Maruška, ukáže vám trošičku, asi jenom 3-4 pozičky, asi to hodí zádička ze předu, hrudník z boku, pak tam možná asi dvojité ze zadu hodí a pak tam hodí asi jenom břišáčko. Takže uvidíme, že tady bude za tu chvilku asi nikdo. Láka prostě, nešťastný to člověk. Berme to tak, pivo své. Jo, jinak teda ty videosáky a ty fotose, to se pak podívám. Buď to připojím za videosák, nebo vám to ještě pak ukážu ty fotose, jo, fotose a... Takže to uvidíte ještě na konci videosáku tohle, protože ještě bude samozřejmě videosák hrádku. Klárinko! Jsem tady, jak jsem slíbil. Jak ti? A to jsi měl ten absták z toho? S alkoholickým mě říkali holky. Ne. Co jsi to měla? Emboli, nebo co to měla? Emboli, ne, Klárinko. Emboli! Prosím tě, nevím, kde je vůbec Jirka, takže ale předpokládám, že sem přijde. Jestli tě nešel hledat do nemocnice. Mě pustili hned, jenom vyšetřili. Dobrý, Klárinko, tak snad už dneska budeš pohodě, ne? Zdravotně. Snad, ne? Klárko, ty mě mrzíš. Není to na hovno, byli tady na té ulici. Ale na kom, Klárinko, záleží? Na jedním člověku. A dokonce ty tady máš pomoc, kterou ti nabízím furt, co se známe. A nejenom já, rodina všichni, Klárinko. Až jednou usoudíš, že prostě se budeš tí schopit, tak jsem tady. Myslíš, že usoudíš to někdy? Necháme to open. Čau, Klárinko, čau.
kdybych ho viděl, tak to řeknu, jo? Tomu Jirkovi. Jo, dobrý, dobrý. Tak pa, pa, pa. Není záš, Klárinko. Mrzíš mě, Klárinko. Víš o tom, viď? Viď, já bych mohl skoro tvůj táta. Táta. Tak dílo se. A pokud chcete vidět ti Hrádko z Plavandos a Nařáku Marušku, tak si puste další. Co? Dílo se. A bude to opravdu masakrojní, jako jsem, jako se jmenuji. Jak, Maruško? Kopat Bejr. A další dílo bude opravdu nařáklý. Maruška skočí s Mončou do vody a tady jsou plav kose. Tak se opust! Tak by bylo solé. A ukážu vám to, ty videosáky takhle mu tam vkládat. Nicmě další videosák bude velice nařáklý, uvidíte. Marušku, Monču, Hrádkos a co ještě víc. Takže to dáme asi takto jenom. To bude stačit ti. Zase, hasiči, ty vole. Takže vidíte, záchranka, klasická partička. No a pak vlastně tam byl napaden ten fanoušek. Takže policie. No a předpokládám tedy, že někoho odvezli. Jo. Jak záchranka, tak i PČRka. Co k tomu dodati? Zase hasiči, ty vole. Kam jedou? To já prostě, když slyším hasiče, nebo vidím záchranku, policie, tak hned si prostě řeknu herci. Pro vás, pro všechny, nikdo za nima nechoďte. Samozřejmě, pokud to je třeba před tím nádražím nebo před obchodákem, tak vyhněte se jim obloukem. Vyhnout obloukem. Roky? Ročku? Roky, pojďte mi se říct. Roky? Ročinku? Poslouchej, Roky, jo. Tak pojď, dáme básničku. A ještě tady mám jeden videosák, kdy opravdu někoho nakládají. Vidíš to? No a předpokládám, že odvoz tedy mi buď to nemocnice nebo záchytkov. Comments.